že duševní pohoda je důležitou součástí našeho fungování. Pokud se několik dní necítíme dobře, bylo by fajn, kdybychom vyhledali nějakou pomoc, ať už zavoláme na nějakou krizovou linku, nebo se obrátíme na nějaké krizové centrum, nebo si uděláme nějaký test online, nebo si s někým jenom promluvíme. Samozřejmě, pokud je to jednodenní záležitost, tak tomu není potřeba věnovat pozornost. Pokud to trvá týden a díl, tak je to asi důležitá věc nějakým způsobem s tím pracovat. Tělo je důležitá součást našeho života, ale psychika je další důležitá součást, protože hovoříme o tom, že člověk je bytost biopsychosociální a spirituální. To znamená, že všem složkám je potřeba věnovat pozornost. Řada onemocnění má psychický podíl, imunitní systém velmi intenzivně souvisí s psychikou, to znamená, že ta naše psychická pohoda ovlivňuje všechno, co se s námi děje a všechno, co děláme. Samozřejmě v první fázi je potřeba se postarat o sebe, tak jak je to po spirále. Nejdřív se starám o sebe, pak si všímám těch okolo sebe. I v letadle je to tak, že nejdřív nasadíme masku sobě a pak pomůžeme těm okolo sebe. Když máme práci, která je fyzická, pak je fajn, když máme nějakou komplementární aktivitu, která je spíš oddechová, lehká a klidná. Pokud máme práci duševní, tak je zas dobré mít nějakou pohybovou aktivitu. Ta psychická pohoda vlastně odráží všechno, čím procházíme, co se s námi děje, kam patříme, koho potkáváme, jak fungujeme.